Vítejte na kanále Lazy Cat Board Game. Máme tu další crowdfundingovou středu. V rámci Kickstarteru se objevilo spoustu nových projektů, a tak o obsah dnes nebude nouze. Také už známe odpověď na otázku, která kampaň je úspěšnější, zdali Monster Hunter World do Board Game, anebo Marvel United X-Men. A jsou to Marvel United X-Men, které podpořilo v tuto chvíli již o více jak 2000 backerů. To by bylo pro úvod vše, tak pojďme na to. Kampaň na Marvel United X-Men končí dnes v noci. Hru podpořilo více jak 22 000 backerů a vybrala přes 5 milionů dolarů. Od minulého týdne byly odemčeny další stretch goals a přibyl také nový Uncanny Pledge, který obsahuje opravdu vše z kampaně X-Men a vyjde na 295 dolarů. It's a Wonderful Kingdom končí zítra. Od minulého týdne bylo odemčeno 8 nových stretch goals, jinak se nic nezměnilo. Dice Theme Park měl hezký start, ale v tuto chvíli je denní nárůst podporovatelů nižší než 100. Odemčeného obsahu není mnoho, ale kampaň má před sebou víc jak 2 týdny, takže uvidíme. Pokud chcete o hře vědět více, popsal jsem ji podrobně minulý týden. V rámci kampaně na hru Station Fall byla snížena očekávaná cena dopravy. Z původních 35 dolarů je nyní dolarů 20. České vydavatelství Fox in the Box na svých facebookových stránkách zveřejnilo v pondělí příspěvek, který by mohl naznačovat, že hru vydají v češtině. Přímo to ale potvrzeno nebylo. My Father's Work se daří výborně. Denní nárůst podporovatelů je kolem 380 a v rámci stretch goals jsou vylepšovány především herní komponenty z kartonu na dřevo, přidávány unikátní arty a UV ochrany jednotlivých krabic. Musím říct, že za 99 dolarů je obsahu až, a kdyby byla hra v češtině, tak neváhám. Cyber Odyssey končí za týden a stále nemají vybranou požadovanou částku. Je pravda, že herní mechaniky nejsou úplně vyladěné, ale to u spoustu her v rámci crowdfundingu a většinou se to v průběhu dalšího vývoje podaří vyladit. Celková myšlenka hry je zajímavá a tak by bylo škoda, kdyby skončil projekt neúspěchem. Zveřejněno bylo také denní odemykání obsahu i stretch goals závislé na vybrané finanční částce. Vivid Memories je draftovací hra pro 2 až 4 hráče s délkou partie 30 až 60 minut a doporučeným věkem 13+. Jazyková náročnost jen pravidla. Za pomocí barevných žetonů budete vytvářet síť vzpomínek z vašeho dětství. Kolo se skládá ze 3 fází. Kdy v první budete umisťovat barevné kameny vzpomínek na svoji herní desku, ve druhé využívat základní či pokročilé akce a ve třetí získávat body. Základní pleč vyjde na 50 dolarů, přičemž se jedná o deluxe verzi, která nebude později v obchodech dostupná. Poštovné je EU friendly a vyjde na 12 dolarů. Kiwi Showdown je Area Control Grid Movement hra pro 1 až 4 hráče, s délkou partie 50 až 90 minut a doporučeným věkem 14+. Jazyková náročnost střední. Každý z hráčů spravuje své hejno kiviů a snaží se získat převahu na ostrově. Během 4 období, skládajících se ze 3 kol, můžete budovat, pohybovat se či krmit. Díky novým stavbám získáte jak okamžité bonusy, tak i bonusy na začátku každého období. Kiviové mají samozřejmě hlad a chtějí žrát. Větší jedinci mohou vytlačit menší, a to i mimo ostrov. Když je ale překrmíte, mohou vám vybouchnout. Pomocí vůdců kmene či velkých kiviů přesouváte hejna a snažíte se tak převážit nad konkurencí v jednotlivých sektorech ostrova, nebo je vytlačit mimo něj. Skorujete vždy na konci období a hráč s nejvyšším počtem bodů na konci hry zvítězí. Stretch goals jsou závislé na vybrané finanční částce a jedná se o přidaný herní obsah a vylepšení komponent. Dále jsou v kampani komunitní cíle závislé na propagaci v rámci sociálních sítí. Oproti klasickému počtu sdílení byli autoři vynalézavější a k odemčení cílů je zapotřebí například zveřejnit 10 básniček s tématem kiviů, zveřejnit 15 fanartů, kde se kiviové navzájem vytlačují a podobně. V rámci kampaně je nabízen Print and Play pledge za 12 dolarů. Dále jsou tu trochu zmatečně pledge Larger than the Chicken Army
za $59 a Crash the Dodo Record za $62. V obou případech dostanete to samé. Jde jen o to, zdali chcete více podpořit vydavatele. V rámci Early Bird získáte také zdarma mini rozšíření, které bude později stát $10. Tyto dva pledže jsou limitované a po jejich vyčerpání je zde základní pledge za $65. Další úrovně pledgeů obsahují krom Kiwi Showdown i předchozí hry vydavatele v různých kombinacích. Poštovné by mělo být EU friendly a do České republiky vyjde na $18 až $24. Aldabas Doors of Cartagena je karetní hra pro 2 až 4 hráče s délkou partie 30 až 45 minut a doporučeným věkem 13+. Jazyková náročnost jen pravidla. Ve hře se přenesete do španělské Kartageny, kde dveře promlouvají, ne však slovy, ale svými grandiozními klepadly. Každý z hráčů vytváří mřížku velikosti 3x4 karty dle daných pravidel. Karty nakupujete z nabídky a při jejich umístěvání spouštíte schopnosti, a to nejen na nově vyložené kartě, ale také na kartách sousedících. Karty patří do 5 různých sekcí a mají také danou hodnotu vlivu. Hra končí, když si hráči rozeberou všechny mince, nebo pokud by se měla doplnit další karta dveří do nabídky, ale dobírací balíček je prázdný. Nebo když některý z hráčů umístí poslední 12. kartu. Vítězné body jsou získávány za mince a hodnotu vlivu v jednotlivých sekcí, i hodnotu vlivu celkovou a z vyložených karet. Stretch goals v kampani nejsou. Základní pledge vyjde na $20 a poštovné není EU friendly a do České republiky vyjde na $12. DPH bude placeno v rámci pledge manageru. ICE je hra pro 1 až 5 hráčů s délkou partie 60 až 90 minut a doporučeným věkem 14+. Z hlediska herních mechanik využívá worker placement a modulární vícevrstvý herní plán. Jazyková náročnost je střední. Ve hře budete v roli archeologů odkrývat postupně 5 vrstev terénu a objevovat přitom vzácné artefakty, které vám přinesou vítězné body. V první fázi umisťujete základní tábory, do kterých následně nasazujete archeology a vedoucí skupin. Ty se mohou pohybovat po herním plánu a skrze průzkum odkrýt další vrstvu. Dílky první vrstvy obsahují na zadní straně akce, které mohou hráči využít ve chvíli, kdy získaný dílek odhodí z ruky. Artefakty z nižších vrstev jsou umisťovány na hráčskou desku a přináší speciální schopnosti. Veškeré akce stojí body energie a ve chvíli, kdy je vyčerpáte, váš den končí. Den můžete také samozřejmě ukončit i pasováním. Následně je možné získat karty zakázek nebo žetony síly. Hra končí, když některý z hráčů dosáhne podzemní svatyně. Stretch goals jsou odemykány na základě vybrané finanční částky. Cena není nejnižší, ale obsahuje hodně a grafika je krásná. Jen se trošku obávám přípravy hry, kdy je nutné sestavit vícevrstvý herní plán. Základní Explorer Pledge vyjde na €66. Artefakt Pledge, což je deluxe verze hry, přijde na €99. A následně je možné pořídit dražší, limitované pledge obsahující arty. Pokud by se vám líbila pouze grafika, je možné pořídit za €35 artbook anebo sady ilustrací po €30. Kdyby koncem měsíce nebyla kampaň na zaklínače, tak projekt podpořím, ale rodinný rozpočet nezvládne víc jak jednu kampaň měsíčně a i to je občas dost. Poštovné je EU friendly a do České republiky vyjde v základu na €20 až €22. Great Race 2 je samostatně hratelné rozšíření hry Great Race. Jedná se o závodní hru, kde se v čele expedice budete snažit zdolat asijský kontinent anebo USA. Hra je určena pro 2 až 5 hráčů s délkou partie od 45 do 80 minut. Jazyková náročnost střední. Kolo se skládá ze 4 fází. V první si každý od posledního hráče zvolí kartu zdrojů. Ve druhé hráči současně plánují akce, mezi které patří průzkum, pohyb a oprava vozidla. Třetí je fáze konvoje, kdy hráči mohou nakoupit palivo, zahrát karty zdrojů a musí provést akci asistenta nebo pasovat. Čtvrtá je fáze údržby hry, kdy je určeno pořadí hráčů. Z
Stretch Goals jsou odemykány jak na základě vybrané finanční částky, tak v rámci postupného odkrývání obsahu. Poštovné by mělo být EU-friendly a do České republiky vyjde na 12 až 16 euro. Dark Rituals – Original Soundtrack. Tato kampaň přinese, jak už název napovídá, nový soundtrack pro hru. Avšak jde také o doprodej kopií hry, které vydavateli zbyly. Dark Rituals je asymetrická hra typu jeden proti všem, podobně jako je tomu třeba v Descentu bez mobilní aplikace. První kampaň proběhla v únoru 2019 a hru podpořilo skoro 5000 lidí. Původní termín doručení hry byl v lednu 2020 a reálně ji backři dostali koncem minulého roku, takže zpoždění skoro rok. Na druhou stranu má hra kvalitní komponenty a výborné figurky. Pravidla jsou náročnější a téma není také pro každého. Pokud vás ale tento žánr láká a hru jste třeba propásli, je tohle příležitost, jak ji získat. Revenger Orbitale je rychlá, kompetitivní karetní hra pro 2 až 4 hráče s délkou partie 30 minut a doporučeným věkem 8+. Jazyková náročnost střední. Ve hře se snažíte porážet protihráče v karetní přebíjené ve stylu kámen, nůžky, papír. Hra končí, když některý z hráčů získá 4 vzácné orby, které jsou zamíchány v balíčku pokladů, ze kterého si na začátku kola každý táhne 2 karty. Další podmínkou pro konec hry je dobrání balíčku pokladů anebo poražení všech ostatních hrdinů, přičemž každý má v základu 5 životů. Stretch goals jsou odemykány na základě různých podmínek. V rámci kampaně je nabízeno velké množství pledgeů. The Guard za $24, kde dostanete základní hru s 52 kartami a odemčený obsah. The Hero za $36, kde dostanete k základní hře ještě rozšíření obsahující 48 karet a Steam klíč k digitální verzi hry. The Elder za $48, kdy k Hero Pledge získáte ještě rozpixelovaný vzhled karet ze základní hry. The Dark Lord za $60, kde jsou krom předchozího navíc herní podložky a hezčí krabice. The Dragon za $100, kde je navíc 8 miniatur a tričko. Dále jsou zde Multipledge a Retailer Pledge. Poštovné je EU-friendly a rozsah ceny po Evropě je $9 až $23. Těžko říct, jestli je to v závislosti na úrovni pledge nebo na čem. Chai T42 je Dice Worker Placement, Resource Management, hra pro 2 hráče s délkou partie 30 až 45 minut. Jazyková náročnost jen pravidla. Jak název napovídá, budete ve hře zpracovávat čaj. Na výběr máte z 6 druhů. Každé kolo se skládá ze 4 fází a hra končí po naplnění 3 až 5 lodí. V první fázi probíhá sklizeň. Ve druhé fázi přijdou na řadu kostky, které představují pracovníky. Ve třetí, po hodu kostkami, je mohou hráči dle pořadí umísťovat na různá akční pole, hned na několika herních deskách. Jedná se o desku sklizně, desku obchodu, kde je možné získávat karty plantáže, a dále na desku paláce, desku přístavu a desku produkce. V závěrečné čtvrté fázi kola se vyhodnotí desky přístavu a obchodu a provede se údržba hry. Hra obsahuje spoustu krásně zpracovaných komponent a grafika působí příjemným dojmem. V rámci kampaně je nabízen print and play za $5, dále deluxe verze hry za $39 a pokud byste chtěli ke hře dřevěnou krabici s personifikovanou ocelovou destičkou, můžete si ji pořídit za $200. Poštovné není EU-friendly a do České republiky vyjde na $18. Agents of Smersh Epic Edition je příběhová kooperativní hra ze špionského prostředí. Určena je pro 1 až 4 hráče s délkou partie 90 minut a doporučeným věkem 14+. Jazyková náročnost vysoká. Ve hře se vžijete do role elitních tajných agentů, kteří se snaží dopadnout doktora Loba a jeho stoupence. Jako ve správné bondovce nechybí super tajné vybavení, pokročilé schopnosti a možnost využívat spojence. Kniha příběhů má skoro 400 stran a střetnutí mají vlastní sešit o 120 stránkách. Na začátku hry si hráči zvolí, za kterého z agentů chtějí hrát,
přičemž každý nabízí unikátní schopnosti a dovednosti. V každém kole se pohybujete po mapě světa a vyhodnocujete unikátní střetnutí. Ta jsou představovány kartami a na základě vybraného rozhodnutí a hodu kostkou osudu jste odkázáni do knihy příběhů. Zde se dozvíte další podrobnosti a často provádíte test dovedností, založený na vašich statech a hodu kostkami. Pokud uspějete, získáte odměnu ve formě zvýšení vlastností, nových dovedností či předmětů a žetonů znalostí. Pokud ale selžete, vaše vlastnosti se sníží a stupnice hrozby se posune kupředu. Ve chvíli, kdy nazbíráte dostatek žetonů znalostí, je vám odhalena lokace jednoho z doktorových stoupenců a vy se vydáváte jej porazit. V závislosti na vaší volbě na začátku hry stačí porazit jednoho či více stoupenců, abyste se mohli vydat přímo na doktora Loba. Je-li doktor poražen, hráči zvítězili. Pokud všichni při souboji zahynou, prohráli. Stretch goals jsou odemykány na základě vybrané finanční částky a jedná se o přidaný herní obsah i úložné řešení. V rámci kampaně je nabízen základní pledge za $100 a sběratelská edice s arty, neoprenovou podložkou a lepšími kostkami za $160. Poštovné není EU-friendly a do České republiky vyjde na $26 či $31, v závislosti na zvoleném pledži. Journey to Acrea je dobrodružná kompetitivní roleplay hra pro 2 až 4 hráče s délkou partie od 90 minut a více a doporučeným věkem 14+. Jazyková náročnost střední. Hráči se v průběhu střídají v roli game mastera a hrdiny. Herní kolo je rozděleno na 5 fází. V první táhnete kartu pokladu. Ve druhé řešíte vybavení hrdiny a připravujete se na další dobrodružství. Ve třetí fázi cestování čelí hráč náhodnému střetnutí. Tuto část obstarává aktuální game master. V rámci těchto střetnutí je možné se setkat s nestvůrami, novými místy k průzkumu nebo speciálními eventy. Aktivní hráč se často musí rozhodnout, jak bude na situaci reagovat a díky hodu kostkou je zde i prvek náhody. Ve čtvrté fázi můžete znovu využít akce z karet zahraných ve druhé fázi a v závěrečné páté fázi jen odhodíte případně karty nad limit ruky a předáte žeton aktivního hráče. Cílem hry je dojít na vrchol hory, který se nachází uprostřed herního plánu a zde jako první porazit hlavního bose. Komu se to podaří, zvítězil. Hra je prvotinou mladé dvojice německých autorek a na první pohled bohužel nepřináší nic moc nového. Záleží, jaká bude cena, ale pokud hledáte kompetitivní hru na hrdiny, počkal bych spíše na nové legendy země Eutie, čímž navíc podpoříte českého autora. Očekávaný termín 6.5. Vengeance Roll and Fight Episode 1 je real-time roll and write hra pro 1 až 4 hráče s délkou partie 30 minut a doporučeným věkem 8+. Cílem hry je proniknout do doupěte gengu, prosekat se skrz jednotlivé místnosti a porazit bose. Herní kolo má 3 fáze – plánování, boj a přípravu. V první fázi plánování hráči hází 4 kostkami, všichni najednou. Případně mohou i přehazovat a snaží se získat požadovanou kombinaci symbolů pro následující boj. Kostky přiřadí a mohou si vzít další 4 ze společné zásoby. S nimi akci opakují, a to do té doby, než je zásoba kostek vyčerpána. Ve druhé fázi probíhá boj. Hráči využívají získané akce k tomu, aby likvidovali nepřátelé. To je škrtali je na plánu místnosti a pohybovali svoji postavu kupředu. V poslední fázi je možnost se léčit a vylepšovat postavu novými schopnostmi či předměty. Očekávaný termín spuštění kampaně 11.5. Mosaic – A Story of Civilization je civilizační engine building hra s draftem karet. Určena je pro 2 až 6 hráčů s délkou partie 90 až 120 minut a doporučeným věkem 12+. Jazyková náročnost nízká až střední. V rámci tahu budete mít na výběr ze 7 akcí, mezi které patří osvojení si nových technologií, založení nového města, výstavba divu světa, rekrutování a pohyb vojenských jednotek, získávání populace, příjem zdrojů a obchod. Hra je ukončena tažením 3. bodovací karty.
Očekávaný termín kampaně 11.5. Hoplomachus Victorium je další hra ze série Hoplomachus vydavatelství Chip Theory Games. Tentokrát se jedná o hru čistě pro jednoho hráče. Jako ve všech hrách od Chip Theory jsou ve hře využívány pokrové žetony, které představují jednotky a taktiky. Hra by měla být více zaměřena na hrdiny a kampaňovou hru, přičemž soubojový systém zůstane zachován. Dějově se kampaň odehrává v roce 79 našeho letopočtu. Vědci se dozvěděli o nadcházející erupci Vezuvu a ti, kteří se vyznají v mystických uměních, se snaží této kalamitě zabránit a zachránit tak tisíce životů. Jejich jednání však rozhněvalo boha podsvětí Pluta, který se zapřísáhl, že na svět přivede ještě větší zkázu. Je tedy na největších šampionech země, aby úspěšně prošli řadou vyčerpávajících bojů a této zkáze zabránili. Očekávaný termín kampaně 11.5. Díky, že jste se dívali. Pokud se vám obsah líbil, dejte like. A chcete-li kanál podpořit, klikněte na odebírat. Komentář samozřejmě taky potěší. Tak díky a zase příště.